Máte tisícové přeplatky za energie, ale dodavatel vám je nehodlá vrátit. Ve stejné situaci je už několik měsíců zákazník firmy Elgas Energy. Na naše reportéry se obrátil jeho syn. Společnost muž odmítá vyplatit přes 17 tisíc korun. Jeho případ vám teď popíšeme a také poradíme, jak postupovat. Otec Michala Rypa je v důchodu. Syna poprosil o pomoc se zadržovanými přeplatky za elektřinu. Společnost Elgas Energy mu totiž dluží prý už 2 roky, ale vymlouvá se a peníze nevrací. Ta částka přesahuje nějakých 17,5 tisíce korun, což si myslím, že pro důchodce jako docela jako dost peněz. No a vlastně doposud vlastně přeplatek nebyl vrácen a to už já už to řeším třeba přes 2 měsíce. Vítejte na zákaznické lince společnosti Elgas Energy SRO. Takhle to většinou vypadá, když tam volám, je 25 a 20 minut, neberou a nebo mi to prostě položí. Aby se v minulosti vůbec dovolal, musel pan Ryb použít už několik jiných telefonních čísel. To jeho operátoři téměř nezvedají. Kontaktovali jsme společnost e-mailem, zatím bez odezvy. Na infolince hned po představení operátor hovor utnul. Martin Holek, CNN Prima, já mám dotaz, se potřebuji... Pan to položil? My jsme se vydali na místo, kde má firma podle svých webových stránek mít sídlo. Na uvedené adrese jsme se ale dozvěděli, že tu firma minimálně 3 roky není. Ovšem nespokojení zákazníci sem prý stále chodí. Nechápu, jak je tohle možný, že prostě to jsou jeho peníze, které přeplatil a oni mu je nechtějí vrátit. Z tisícovky oznámení či stížností u energetického regulačního úřadu za uplynulý měsíc byly zhruba 200 právě na Elgas Energy. Existuje tedy pro vrácení přeplatku řešení? Měli bychom určitě v první řadě ho písemně vyzvat k uhrazení té dlužné částky. Pokud na to nezareaguje, tak máme možnost ještě mu poslat předžalobní výzvu. V některých případech to pomůže a obchodník nám raději tu dlužnou částku uhradí. Pokud ne, stále je cesta vymáhat částku exekučně. Další možností je takzvané započtení. Dodavateli je třeba oznámit, že mu nebudete až do naplnění výše nevráceného přeplatku hradit zálohy. Vše řešte písemně a mějte kopii. Veronika Brodská a Martin Holek, CNN Prima News.